Takže dobrý večer, vážení přátelé, konečně se mi splnil malé přání, po pěti dnech se vrátil Diablu 3 a strašně se na to těším, ale jak jsem psal v podtitulu, cítím to v kostech, dneska asi zemřu. Opět jsem lehoulince přetažen, teď jsem dokonce ztratil slovo, takže je to docela dost. Budu tam někde vidět? Nebudu nikde vidět. No, dobrý večer, ještě jednou zdravím. Ten skrček má stejný hlas jako ty goblini, nemá? Mně to furt tak přijde. Nazdar Martine, ahoj, dobrý večer. Zdravím ještě jednou všechny, asi je tu Diablo 3. Hardcore. Dochopitelně neopouštějte mě, bude pravidelná série ty Sword of Mine, pochopitelně, tenhle ten každoroční série v prosinci, ale pozor, může se stát spoustu věcí, teď je nás práci polovina, takže chodíme do práce jak činorodí dělníci. Pátého bose, jo, toho, na toho jsem upozorňoval několika ve streamech, na Matel, to je ošklivej, ten je zlej pán, už jsem ho třikrát absolvoval. A dokonce minule i na tady tu obtížnost, na Torment jedničku. Takže nevím, co bude. Jo, může se taky nakazit covidem a může to být třeba špatný, může to být zlý. Já jsem byl dost chabrus na průdušky, takže doufám, že to nepřepadne. Ale už to bouchá pár metrů ode mě, takže uvidíme, no. Já bydlím v té oblasti, která je červená na mapě v tuhle tu chvíli, když se podíváte na ten, na tu soupisku. To znamená na Vysočině. Je to hnusný anděl, dělám právě třetí sezónu. Tak jsem ho měl jako Q. To znamená, když tak mi to napiš, já se nevyznám v těch internetových zkratkách úplně, nebo herních. Na Tarlipeku, ahoj. Nebo jsi jako mrtev? Nazdar Lipeku, čau. Hraješ Fallout 76, když vyšel nějaký nový DLCčko. Jo, jako quest, jo, promiň, mě to nenapadlo hned. Já jsem opravdu vymaštěný, a to řeknu na rovinu, opravdu jsem přetažený už. Fallout 76, jak vypadá to nový rozšíření? Zkoušel jsi to, je to pěkný. Ale dáme zase nějaký bountníka a dáme riftíček, ale na začátek ne, já se musím rozehrát. Já jsem teďka hrál toho Barbara, tam je to, přátel, mimo sezonu hrát je docela nechutný, protože vůbec mi nechodí žádné předměty, to je neštěstí. To je úplně chudák, je chudák největší, tohle chci. Co budu potřebovat, já nemám trojku, že jo, trojku akt a čtyřku, takže trojku, čtyřku pojedu dneska. Trojku. Tady bude asi bosák jenom tohle. Tady už máme toho klíčníka, ale to se mi vůbec nechce upřímně. Tohle to bude asi boss tady toho bounty. Tak na něj vlítrem. Přišlo Battlestall oceli, jo. Battlestall oceli. Teď jsem slyšel k skutečního goblina, ale... No a teďka dohraju Diablo, tak se vrhneme na ty Sword of Mine, tradičně, a po novém roce, já nechci jít slibovat, říkám, že se stát cokoliv, je to vám to asi jasný, to nemusím říkat. Mám strašnou chuť na Darkest Dungeon, ale neskutečnou. Nevím, jestli vás to bude bavit, ale... Puste mě tam! Mě uteče! Yeah.
já úplně ignoruju ty, ty nepřátelé. Já jsem se zbáznil. Já jsem to úplně zaignoroval. Takový peklo, já tady nějakýho debilního goblina tady chytám. To trošku sklidíme, ne? Je, já nemám slovo mluvené. Jo, namluvené, počkej, já jsem říkal namluvené slovo, já jsem myslel, že nejsem slyšet, jo, a to jasný, že jsem slyšet. Nazdar Luboši, čau, čau. Darkest Dungeon, ajej. Měl jsi mikrospán při bossovi. Jo, to je taky hned, no, to je, tam je nejhorší takzvaný systém automatizace, no. Kdy už přestanete vnímat i co mačkáte. Já teďka jsem vůbec jako nevěděl vůbec co dělám. Přímě. Přímě na rovinu. Ale přežil jsem to. A jej, Darkest Dungeon se zalíbil. Jo, já se na to myslím, Martine. Budeš se tomu divit, ale vím o tom. Pořád o tom vím. No totiž to čtení těch poznámek, ono to má totiž takovou historii, kterou vám teďka můžu říct už. Já jsem totiž chtěl dělat nějaký částečně i dubbing, ale já vím, že na tom nejsem úplně, co týče artikulace, úplně dobře. Ale ty lidi, kde jsem to chtěl dělat s nima, tak mě tak úplně si spražili, že to mám strašný, že špatně mluvím. Což asi je pravda, no, prostě to není to ono. A mě to tak strašně zničilo, že jsem se na ty poznámky prostě bikwise. Protože jsem Protože jsem si prostě nevěřil. No to nevím, jestli brát modrý předmět, ale... No počkejte, jdeme zbírat ty krystaly, než mi to někde, to nezmizí, ne? Jsem tady v té hře. A ti dám... Jak? Carry anymore. Pěkný to pásky, pěkně to tam skáče. Já chci tady ještě jednou protko, minule tady byl nějaký asi větší, větší hráč a začali jsme tady víc takovou diskuzi, nebo z mé strany spíše monolog o tom, jak tahle hra se hraje, já ji hraju prostě tak, jak to cítím, já neznám víceméně žádné ty buildy, ani neznám ty sety, které tady z té hry můžou vypadnout, jsem amatér, já to chci zdůraznit, ale rád si poslechnu něčí názor a rád si to tady můžete něco napsat, cokoliv, co neznám, já jsem na to rád, protože ono než se prohrabávat tisíce nebo stovkami stránek toho, to, o čem to Diablo 3 je, to taky není úplně žádná sranda. My nechceme profi, chceme tebe, a sakra, to není někdo chce, proboha, už zase. Jo, takže určitě to nebyla nepřátelský rozhovor, ale... Nejsem prostě profík, ale hraju to po svým, jo? Já to nemusím hrát na streamu jako profík, to není povinnost.
Takže jestli vás to rozšiluje třeba, tak si kupte Nintendo. Ježišmarja, Games of War? Oh, ono je pondělí, že jo? No, tak bude, ale až po ďáblu. Díky, Jutro, že jsi mi to připomněl. To bych vypadl úplně. No to musíme, týdeníček musíme udělat. To není... Ježiš, co je tam vůbec nového, ani nevím. No, tak to už bude, popravdu, to bude... Nebude to aktuální, no, ale já jsem stejně teď přišel z práce. Takže by dřív nebylo stejně. A byl jsem tam od rána v práci, od pěti, takže... Ještě mi to připomeň, prosím tě, protože já se vždycky zakecám s někým a... No, tam řveš jak prdlej, prosím tě. Já půjdu co nejdřív k tomu bossovi. Bounty je o tom dostat tu truhličku a vychutnat si nějaké nové předměty, nějaké ty nové zkušenosti, splnit bountyčko a jít pryč. Za jak dlouho? Nevím. No to taky může... Když to takhle bude lagovat, tak to bude zastrašně brzy. Ale to už je moc nedělá, bych potřeba něco lepšího. Nevíš, veď? Teď nevíš. Tam něco kecá někdo, já to úplně ignoruju. Já tě ignoruju, ochu. Jdeme dál. Ale by to chtělo ty bodky do robotky, kterými umožní procházet skrze nepřátelé. Tohle to je trapné. Já musím s každým zabývat. Já to dokonce té sezóny nemůžu ani dohrát za kamerou, protože já, co když já tady umřu, tak byste o to přišli, že já to musím odehrát na streamech. A já nevím, jestli budu, no teď mám volno dva dny, ale stihnu maximálně tak ještě jeden stream. Možná dva, jo, možná dva stihnu. Nazdar, čertosi, čau. To nevím ani já, tak ať to řeknu, Jutro. Jako čas není můj přítel. My se nebavíme spolu. Umění se ubral. Třeba nějakou legendárku, nějakou pěknou. Začínám se být moc jistý, koukám se do chatu během hraní. Vůbec není dobrý. I cannot carry more.
se pěkně rozpadá. No nic, já jdu domů. Protože potřebuji vyčistit vagón. Už šlo to DLCčko do toho, do Huntera, nebo ne? Nebo doufám ne? Co to je tohleto? Jo, to je prsten z drahoka, já si říkal, co to je za malýho hajzla. Kriste, pane, já tady mám vlastně to, já tady mám vlastně toto, že jo? Tady mám další části toho setu. Či co mi to dá na čtyřech? Asi mi to chtělo změnu. Jo, tohle je to. A počkej, co mám tady? Gain increase speed. Co tady je? No, asi to dáme, no. Asi si to vezmu. A taky dvě temperatura často změním. Dám tam ten sweeping wind. Ale za každou runu, jo. Co je to myšleno tou runou? To je tohleto? Nevím. Tohle rozhodně nechci. Tady se mi to nelíbí ani jedno. Jo, kampaň vlastně, že jo, dneska je. To už docela to bylo minule už ostrý. Mountains of Justin. Cože? Hele, já jsem našel další díl tady toho, aniž bych to vyhrál. Ale není to nic... Ale můžu s tím pracovat, že jo? Mám tam dva sloty. Okay, co je víc? 86, 62. Jako tam je jasný, že dám jenom tohleto, nic si ho tam prostě nechci. No asi taky nechci, že jo? Zajímavé. A tady mám ještě. Zvedlo mi to něco, kromě tlaku. Asi nic. Ale tebe nechci. Tady chci. Se postaví za roh a čumí. To se chce, no myslím se, já mě usínám. Nazdar Magnáte, ahoj, ahoj, Čertosi, ahoj, jestli jsem nezdravil, zajímavé, ještě tady koukám, že polovina diváků jsou lidi z Games of War, z guildy. Jinak ještě stále přivítáme rádi nové členy, minimálně tak 8. Já si budu se vzít telefon, vypadá to, ale ještě tady dohrajem něco. Ach jo, proč mě lidi obtěžujou v mé sluji? No, počkej, já jsem si chtěl přeměnit ty. Já půjdu podle tohohle. Tempest Rush, proč ne?
A na tohle ten Lashing Tail Kick se mám vykašlat? Jsem si ho tady strašně narval sem, že jo, ale... Bych se mohl kašlat na tohle, upřímně. Protože to oslepení tam mám tak jako tak, sice mi to tady to nabírá. Ale já potřebuji ten Sweeping Wind ještě někam na... Tak dám sem tohle. Tohle se asi vykašlu. To mi to vůbec neobírá. A jim taky ne, ale. Tak jo, tak to je dobrý, jo. To je blbé, to mi ničím nepracuje. To je zajímavý tohle. To je to příjemný na spirit ovšem. Ale jak tomu zvýšit útok? Musím tomu zvýšit útok. A jinak tady budeme bojovat takhle 100 let. Takže počkej, tady to vytvoří vortex. Tady třikrát nabiju, načaržuju. Je to po němu hodné. Zajímavé. Runu Flury, já se to ještě podívám, no, teď si nejsem spokojený moc zrovna. Nazdar, Valašský patrioté. Spell Hydra, jo jo, Hydra, pěkná. Líbí se mi, že to nežere spirit. Ale to jsem si tam ostatně dal, jo, aby mi to ten spirit přidával. Jo, je tady balista, no pojď, já tě trošku pokuchám. Já myslím, že to jsou naši. To je u toho už jsou určitě, ale...
Neuvěřitelné. Vypadá to sexy, ale... Řekl jsem slovo sexy. Tak já se tady ještě podívám, co tady ta hra nabízí, tady snad budu moc. Takže ten pes rush, co tam ještě je? Ty jsi říkal s Flury, jo? Co dělá s Flury? To můžem zkusit. Akceptuji. Pardon. In a storm, to mám. Jasně no, to je v podstatě nekonečná mana, že jo. Ale to ani nepotřebuji tím pádem. Mohl bys tam dát něco jiného, co by bylo zajímavého? Tohle by mohlo být dobrý v tlačenici. Bude to fungovat, ale třeba bude toho spiritu najednou málo. Uvidíme. Ale je to hrozný, to někoho zabít. A jo, jde to. Musí mi něco padnout, něco hezkýho. Jo, vlastně jo, máš pravdu, tam bylo napsali, že když skončí ten... jak se to jmenuje? Jo, jo, to, ten tempestraž, tak to bouchne, to máš pravdu. Já se s tím musím žít. No, tak to je jasný, že jo, no. To je jasný, tam musí mít nějaký v kostičce nějakou lahuličku na to. Já se to ještě ozkouším a najdu něco, co je pro mě pohodlný a taky tam něco potřebuju, no. Nějakou lahůdku. Když mi jde Cyberpunk, nebo Cyberpunk. To asi taky tak dobrý není, no. A mi tak úplně nesedí, se přiznám, no. To je až moc agilní. Zdar a sílu. Doktor Sova, jasně. Včera dostávám infarkt, hodně štěstí. Děkuju. Buvol tě sejmul, hlavně sejmul na čtyřkolce v noci. To bylo boží, škoda to nebylo natočený. Možná bylo? Nebylo, nevím. Tyhle tornáda mě moc nebaví, se přiznám, ďáblu. On nekontrolovatelný, no.
Jo, ale jako je, chvilku to drží, pak to pustí, je to zajímavý. Pojď. Jo. Já umřu, začínám být nafoukaný. Začínám si být moc jistý. Ježi, zase pět vol. No tady nic jinýho? Jsme se nějak spletli něčem? Jsme se mýlili nebo co? Jo, jo, funguje to, pěkně. Je ten výbuch ledovej. Tomu ta poisonová, pěkně, pěkně to funguje. Jo, není to špatný, díky Worty, díky. Ale já bych si našel, víš co, já, ale díky za radu, díky, díky. Já to rád zkoumám, mě se to baví strašně. To je to nejkrásnější na hrách, když tu hru zkoumáte, zjišťujete, pak už to je nuda, to je jako manželství, no. Tak už jenom tak jako pokecáte u kafíčka. Dopr, pardon, to musím vzít. Kurva. Ano? Miluju. Nějak mi neubývá život, nevím proč, co se stalo. Je to, že mi neubývá život. Minule jsem to měl docela. Chystáš se přelít z té 3 na té 4, co to znamená? Jo, to máš základ buildu. Jo, dobrý Worty, díky, díky. Já jsem říkal, že se nebráním žádný, ale zase mi to moc nespolíte, ať si to najdu, ať si to tam hledám, mě to baví nejvíc. Jo, Torment, jo, já jsem utáhnej jako svině, já se omlouvám. No a ty jak jdeš tormenty, prosím tě, jak někde, já nevím, jak na soutěžích. A tady chudák torment jedničku, jsem z toho celý vykulený. Musel jsem mě hodně rozjímat na zahradu. Já jsem tě varoval, ne, vlastně já jsem tě nevěděl, já jsem ti říkal, jak je to pěkný, veď. Já vždycky něco řeknu a pak toho lituju. Tohle to nějak vůbec neštve, že jo, tady do něj mlátím a ještě to pouštím. No proto. No ne, tohleto, ani mi to, hele, že by ta elementace tak vyrazila nahoru. Já kvůli tomu umřu. Teď si myslím, jak jsem dobrý. Nebo já ne, ta postava, já nejsem dobrý, ale... Dejte mi nějakou legendárku, to snížili množství padání legendárek, nebo co? Ten barbar je úplně marnej, co ho hraju. A je tam zase Twitch, tam zase... Nerozpozná, co je. Jinak přátelé, děkuju moc. 1000 sledujících, je tam 1001 sledujících. Děkuju moc, tyjo. Tak jsem to stihl do konce roku. Nevěřil jsem tomu, ale v podstatě tady díky ďáblu se to stalo. Co zase jsem tam zadržel? Ho!
Že ty chci napsat hovno. Jo, jo, smečka velkou je boží. Zažil jsem to v tom jednom streamu. A nikdo na to ani nereagoval. Má to nikdo nekouká totiž upřímně. No. A mě sledovalo 8 minut na YouTube. To je nejpříšernější série na YouTube. To je Hunter. Tam je vždycky nejvíc dislikeů. A jak jako poňufám. Teď pustím, ale mě to vůbec neubírá. Já jsem elementálně úplně za vodou asi. Takhle se umírá, hele, doktore Sovo. Takhle se umírá, ty to víš. Ty to víš, já to vím. My to víme. Takovejhle, co to z nich padá? To i lupení padá lepší ze stromu. Tady já vůbec nemám co dělat, proč já tady se zdržuju? Hele, a tam procházím tím ohněm jako nic. No to je pěkně, se mi líbí tady to peklo. To je nádhera. Oslepený nějaký stvol, nebo co to bylo. Jak ta hra jde dobře, tak to není dobře. To za chvilku umřu. Kašlu na tebe. To je nádhera, no to funguje pěkně, děkuji. Počkej, komu to děkuju vůbec? Vorty, děkuju. Já jsem se vonko, že to je vonka. Nechceš trošku čokolády? Nechceš čokoládičku? Tyjo. Brutu, nazdár! Oni se tady chyběli, showmeni. Pěkně poisonová se tam otiskla do jejich zadnic. Já si zvýšil obtížnost, protože... Dobrý je. A, půlka života, to jsem chtěl vyzkoušet. Nevím, proč jsem to chtěl vyzkoušet, ale bylo to hezký. Co to je tady? To chci, to je pěkný. Nejsem greedy, ale tohle ta hra je greedy. Ta je prostě jenom o tom, že... A se asi jdu pro klíčníka. Není zač, děkuju, no. Takhle to jsou dobrý postřehy, ono... Upřímně, já jsem špatný angličtinář a... Jsem špatný angličtinář, to všichni víme. A ono tohleto už zní docela děsivě, tohleto. Tohleto ne, ale tohleto... Tohle zase tak hrozný není, na druhou stranu.
To je přerušovaná soulož. Oni tomu říkají flury, ale... Aha, jdu sem. Třicátý level, to není možný. Paragon, myslím, takže stý level v podstatě. Jak jsem tohle mohl přežít, to prostě nikdo nepochopí. Ale on to tam ty tempesta spočítá dole. Čím víc jich mám, tím je to silnější. Ještě SMSka do toho, no to, týden mi nikdo nepíše, nevolá, a pak když streamuju jednou za pět dní. Nočku se, uklidni se. Vemte si ho, vemte. No, tady čekám takovou dobu na to. Jo, čili ty větší výbuch bude, výborně, výborně. To jsem tom tam nebylo úplně zjevný pro mě. Nejlepší zbraň, hele, to je každýho věc, jak si tam vybere zbraň Hunterovi. Já mám rád tu magnumku, tu pušku. Ta je silná, má velký rozsah, jo, má od 4 do 9, myslím. Takže můžete střílet i relativně nízkou zvěř, třeba prasata tady tou puškou, a díky tomu umírej poměrně bezpečně, jo. Ale jsou tam i lepší zbraně snad. Ale i předovka je dobrá. Jedové poškození, jo? No tak paráda. Ignorace jakéhokoliv poškození je úplně výborná. A tam bude bossovi určitě. K Belialovi. Koukám, že máš své Nemesis. On se s tím dá hezky pohybovat, takže já to asi budu, že pořád a bude to. Nemusím mačkat levý tlačítko. Nezdá se mi to, že by to bylo větší, ale... Nejsem odborník. Kde jsou ty legendárky? Ani na legendárka. Kde to jsme, hoši? Já si to vlastně můžu dát na první místo, že jo? Proč já si to nedám na levý tlačítko? Já si to úplně s přehledem si to můžu dát na levý tlačítko. Ale Lexa hraje, a sakra. Nejde tady mezi námi.
No počkej, já jsem ho nezabil. To počkej, tohle je zajímavý, protože mě to vůbec neobírá ten spirit teďka v tuhle chvíli, takže já bych z toho to mohl dát na první tlačítko. Ten tempest rush. Na druhý bych si mohl, že jsem línej jako veš, já jsem línej jak veš. Takže na první tlačítko bych si mohl dát tempest rush. Tady by to úplně asi už bylo zadarmo. Kolik stojí? 5 spirit, jo. Tady mi to zvýší rychlost o 25, to taky není vůbec špatný. Ono by to vůbec, ani tohle by nebylo špatný upřímně. A schválně zkusím tohle, jak to vypadá, jak se budu rychle hejbat, tak kolik mi to bude žrát. Na tohle dám Sweeping Wind. Tak to změníme, že jo, to není problém. Ale potřebujeme nabrání té many. A tady mám teda léčení a tady si můžu dát úplně cokoliv, co mě trošičku jen tak napadne. Bych si tam dát i ten lašink, ale to nemá, nedává smysl už ani. Jakou protekci klidně. To je léčení. A kdyby se byli imunní proti impairing efektům, to jsou taky ty debuffující věci. No jsem v podstatě nesmrtelný, že jo, takhle. Bude to fungovat? A počkej, to nefunguje. Jo, funguje. Tam není ten výbuch, to není ono. To nefunguje. Tak je úplně nefunguje, jak je to možný? Že to na pravém tlačítku takhle úplně nefunguje. Jo. To je škoda, to úplně jako nefunguje, no. Ah.
O mě štve? Vážně? No jasně, já musím kliknout, tady to je pohybovka, no já musím kliknout na nepřítele, no to je jasný, jo. No dobrá, no, tak to zase mi zkazili radost, hoši, takhle ne. Máme tam flury, na pravej, no, a teď dám třeba bumbrly, nebo mě to je úplně jedno. Třeba tohle, no a tohle budu muset zrušit. Zruším tohodle. Tohodle bumbrlíka. O, zruším asi tu, toho Mystikely, co on vlastně dělá. Sacrifice. On mě léčí docela slušně. To je zase škoda ho rušit, tak to spíš... Pak zruším tohle, no. Zkusíme to nádíčko jen tak na chuť. Třeba bych nějaký vylepšení, no, nějakou legendárečku, jen tak na chuť. Zase zlatý. Já mám nějakou smlu tenhle tu sezónu. Nebo mi to tak přijde jenom, nevím. A jo, se to zvyšuje. Zase kraviny mi to tam háže. Jo, mám ty hotovo. Nazdar Glacius, čau. Se musím dělat tu SMS-ku, jestli to není z práce. Jo, oh, to je covid výsledek, tak ukaž. Tak držte mi palce teďka, mám tady výsledek covid. Yes, po každý negativní. Jo, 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 to už je asi desátý výsledek negativní. Tak jdeme sem. Dal si z Barbara, sezonu jsem dělal, tak pohoda. HC si zahrál bez smrtinky, no výborně. To je dobře. Ty jsi mi tady minulé tam posílal nějaký ty radičky, ne? Ještě jednou děkuju. Já jsem si toho vážil, já to vždycky jenom... Jak to říct, jo? Často se mi stalo, že jsem přišel na Steam. Na stream. A na Steam mi lidi nechodí takhle. A radil mi ale špatně. Buď to ze zlé vůle, nebo prostě to byl idiot. To nevím. Ale já to vždycky musím prostě takovýmhle způsobem revidovat. Jo? Tak se na mě nezlobte. No, nemůžu na všechno hned přistoupit a říct, jo, dobře, jo. Všechno musím revidovat. V
Protože já to pak přesílám, posílám dál, jo, když třeba někdo to hraje se mnou a píše mi, hele, nevíš o tohle, jo, vím, teď jsem to měl na streamu, no a když mu poradím blbě, tak pochopitelně to není dobře, že jo. No, ty máš nějakou obranu, nebo co tady děláš na něco už? O něho se zaujalo. Tak počkej. Zvyšuje rádius vortexu. A ten samotný vortex, že dělá co? 105 poškození zbraně, jo. No to zkusíme, schválně. Tak to se zní jenom na poškození ohněm a na ten úkol už mám taky asi po čtvrtý. To jsi nebyl ty? Já mám jednu stranku, podle které se řídím. Dělám v domově pro seniory. Skvělé jsou legendárky, jsou nějaké ability, aktivují všechny runy. Škoda, že jsem zatím neviděl jedinou. Jo, máš tam nějakou to? Jo, a to máš buildíky. Já se na to nechci moc koukat, já si nechci zkazit radost, to je jak najít dárek o Vánocích, víš co? Jako chápu, že na některý buildy v životě nepřijdu, že jo, ale... Tak jestli někdo chcete, tak tady Gladius... Glacius, promiň, poslal nějaké stránky z buildy. Tak možná časem, že se k tomu na to podívám. No, hlavně bude čtyřka, že jo? Co pak budem dělat na čtyřce? Já se to těším na tu čtyřku. Fakt jak malej kluk. Jo. Si to nezapnu. Taky není špatný, ale to vypadá, že to dobře, docela dobře jede spolu. Já mám jít na druhou stranu, aha. Počkej, všechny runy, počkej, já teďka jsem zblázněný, co je tady runa vlastně? Já jsem teď úplně vypadl z kontextu této tý hry, protože já už znám tolik her, že pojem runa... Co je tady runa? Tohle ne, to jsou... Ty, já jsem úplně ztracený. Runy si vybíráš u schopnosti. To jsou runy. A jo, vlastně runy. Ty... Jsem přetažený, omlouvám se, fakt. Jasně, že runy, jo, jasně. Já jsem idiot. Já s tím pracuju pořád a... Ježišmarja, to je popleta tenhle ten člověk. Jo, on není špatný. Na ty střední nepřátelé určitě. Líbí se mi to víc, je to hezky barevný. No, teď nikdo nepřijde, viď? Já potřebuji jednoho seknout. To není, že bych sám se sebou seknul. Minule, jak jsem vás poslal v tom nájezdu k tomu streamerovi, tak ten se mi docela líbil. Musím upřímně říct, byla to náhoda. Vybral jsem někoho, kdo hraje Diablo 3 a líbil se mi ten jeho přístup. On to teda hrál úplně jiná, on tam hrál asi 350. level a... Glacius si nemám, ale to přijde. Já jsem tam dal prostě ten set z toho, z té sezóny a ono něco padne. On to docela funguje, já teďka zkouším poprvé dneska. Něco poradil Morty. Teď jsem si tam přidal tady ten fajřík. A elementy mám pěkně vysoko, takže takový obranářský týpeček je to. A jak je vidět, tak mi to moc neubližuje. Tohle ta Ali mě léčí, že jo? Tady mám ještě léčení. Tady mám elementy, takže docela, až bych řekl skoro moc je to.
Přemýšlím, jestli ty elementy nezměnit na, na zvýšení útoku. Takže jako všího je dost. Počkej, tohle je dvojka, to zase. A nebo zvednou torment. To sezóna pro mě končí čtyřkou, nebo nekončí za chviličku, protože umřu, ale asi skončila ty čtyřce a mám další plány, co hrát dál. Nevím, nevím, nevím. Někteří sabové by mi neodpustili, že hraju jenom Diablo. Já hraju solíčko, no, nejradši. To jenom když je mi smutno, tak si zahraju. Tak si zahraju s někým. A mě smutno moc není zase. A tady běhám pěkně v těch elementech a nic se mi neděje. Zatím. Proč? Co se děje? Co se děje? Žádná elementárka. Žádná legendárka? No jako je vám špatně, nebo co se děje? To je kvůli streamu? Prostě nechcete, abych tady měl legendárky, nebo? Stačí si říct. Stačí si říct, přátelé, hra slyší, to je nějaká kravina určitě. Ale hele, nikdy nevíš. A brnění tam nemám. Legendární. Pojďme se podívat, co to takového hezkého padlo. Tak jako, jestli chci dělat peníze, tak proč ne? To nemohu říct. No, ale to je postavený proti 80... Proti 90 rezistencím. Stick Ally damage. A je vyloženě na farbení peněz. Gamerlock sabotář, ano, ano, já jsem takový. Jediný, co snesu jako multi je asi ten Hunter. Že tam jsou všichni daleko ode mě. Já jsem takový samotářský typ. Říká se tomu, myslím, introvert, že? Proto streamuju taky pochopitelně. My introverti se nejlépe živíme jako streamer. Ne, ne, já se tím neživím pochopitelně, ale to by tady nebylo 30 diváků, ale přes 300, ale a ještě by to bylo asi málo. A 29 diváků je velice pěkné, mám moc děkuji ještě jednou a děkuji za tu tisícovku sledujících. A děkuji, takhle ještě chci říct jednu věc, jo. Manželka není. Přesně. Děkuji všem, kteří dávají sami, protože tohle doba je těžká, je nepříjemná psychicky, určitě i finančně a do budoucna bude nepříjemná finančně. Takže děkuji moc, díky. To, vážím si to o to víc ještě, než tomu bylo pochopitelně předtím. To se nedá nic dělat. No, ještě 13 nepřátel, to nevím, kde jsou lišáci. A ty byl úplně na druhé straně mapy. Jo, tohle to není špatné, byl to zase úplně pocitově něco jiného, než jsem tam měl předtím, ale aspoň zase mě bude trochu ta hra tlačit dopředu a budu se těšit na to, co mi padne. Ale co myslíte, jak mám ty 70%, když tohle schodím dolů, kolik budu mít? Hele, já to schodím. Budu dělat penízky. Pojďte penízky. Pojďte penízky. Máme remízky. A tak v Hunterovi, určitě se dá jít
i ve skupině, ale mě tam vadí to, že mi... Nebo můžou se jí domluvit, hele, já budu střílet, teď ty budeš střílet toho vlevo, já toho vpravo. Myslím, že takhle jsme to hráli s Jurinkou jednou a docela to bylo fajn. Ale, prostě není to ono, no. Tohle se mi líbí, je to červený kolem dokola. Ne, já ty hry strašně, já vím, že to hraju blbě ty hry, ale já jsem nikdy neříkal, že hry hraju dobře. Mě to prostě baví a baví mě to hrát po svým, jo? Takže se nezlobte, ale je to tak. Jako upřímně nebýt toho, že hry hrajou po svým, tak byste si nikdy neužili ty šílené věci v Darkest Dungeon. Nikdy. Kdybych to hrál jako těžký profík, tak byste si to nikdy neužil. Proboha, konečně. Tak tady budu milion minimálně. Takže říkám, no příští rok bych možná chtěl Darkest Dungeon, ale nechci předbíhat, to je strašně, teď je to strašně daleko, to je za měsíc, až. To prostě je strašně daleká doba v současné době, to je něco neskutečného. To je celý život v podstatě. To co dělám, jo. Pro mnoho lidí je to celý život. Bohužel. Tohle se mi docela líbí, takže já to také nechám a pojedu si v tom sezónním buildu. Mám tam ten toho Necromancera, kdy to byla ta minulá sezóna, nebo předminulá, to je pěkný. Ale teďka jsem jel jsem Rift Torment 9 a úplně na pána, já to ještě potom můžu ukázat. Nesmím umřít do 3 vteřin. Je takový... Jo, a je to teda strašně pěkný, ale jestli to nikdo nehrál, toho Necromancera, ten tam má úžasnou abilitu, jmenuje se to Bone Armor. Takovýhle. Teď vlastně už budu dělat asi všechno, no tohle je úplně o ničem. Tohle vypadá sice pěkně, ale... To je, já taky vypadám pěkně, ale jinak stojím úplně za... ne. Já tady mám tohleto, no. Ten Chaos Field, ten si chci určitě nechat. Minimálně si dám do kostky, protože... Si myslím, to je další věc, která... No jasně no, nebudem soutěžit doma většího. Kdo má... A teď nevím, co jsem chtěl říct? No. Nevím, prd. Já jsem to vyhodil, on jsem asi nechtěl. Jo tohle to, že na to přečíst je to dobrý, tohleto pole chaosu, protože je to oslepuje a zpomaluje, což je úplně ideální, že? Viděli jste sami, co to dělá u bose, on prostě neví. Neví, co má dělat a točí se v kruhu. No, nechci. Já myslím, že ta postava na přežití je dobrá. Tohle asi teda... Aha, já jsem chtěl říct, že to vyhodím a vyhodil jsem to. No ale to je pěkná, já jsem se nepodělal ten vizuál. A teď to vidím, přátelé. Já to tam vidím. Demon Claw, jo? To by mohlo být něco pro mě. Máme další rezisty, tím bych mohl docela vyrovnat to, co jsem ztratil. Regenerace za sekundu. I tam o mě možná docela dobře léčí ten hit, protože mi to léčí 15 000 za hit a já tam šíleně hituju s tím Tempetrašem. Plně neskutečně. Takže mi tam strašně skáčou, no to si nechám, tohle vyhodím. Já jsem si toho klíčníka neto, že jo, to nepochytal, no to je jedno. Pojďte se na tu zbroj, ale počkej teďka. No je celý trachta, ověnčen zlatém, ani jenom se nemůže hnout.
Kolik, jak dlouho streamu? Teprve hodinu a čtvrt, no. Čtvrt ten Games of War, jo. No, musíme se na to podělat, se nedá nic dělat. Tohle nic... Dělá tohle něco? Já to schválně zkusím? Jo, neskusím. Sakra, já potřebuji čtyřku. Mně se to líbí vizuálně, pochopitelně, ale 390, skočí to trošku vejš, to asi nemá cenu, ne? No, to je lišák. No, nechci. Já vím, Games of War. To byla čtyřka nebo kolikátka? No tak ještě potřebuji Banty 4, ale teď mi to docela neutíká. Mám si dát Torment 2, ale to umřu. A mám tady něco na splnění na Tormentu 2, myslím, že tam něco mám. Ale já jdu dělat rifta, tam něco naskáče. Mám ale klíč, já nemám klíč zase, tyjo. A prosím tě, nevím, otravuj porád taky. A i v těch riftech docela, když se to podaří, tak třeba tři legendárky tam padnou. I třeba na tom Tormentu jako nic, na tom na první, nebo možná na Hardu, nevím. Ale ten bolí docela. Pěkný je to, pěkný, pěkně to jede. Ani nevím, co je stavební materiál a co jsou nepřátelé. Prdele. Já to udělám na jednom místě, celý ten rift, nebo... mám někam jít dál, nebo mám tady počkat na ostatní? Na Guardiana. Mě nese, neštuji. Pěkný, ale až to posílíme, to bude nádhera. A já jí tolik miloval, to není váš text, to říká Barta. Jak by řekl klasik. Tohle bude nádherný. Ještě Poison Nova. Ten neví, já ho obkročím. Tohle si seberu. Myslím, že je tam Diablo ještě někdo na té dvojice. Vypadá to jako z pohádky Prince a Večernice. Nazdar Krokrouci, nazdar, zdraví tě, tady Morpartě. Díky moc, díky za follow. Já se napiju lehonce, mám tady lahodný energy drink, že bych už tady dávno spal. Já si něco napíšu, jo, že mi zase někdo bude volat. Já napíšu, že se ozvu sám. Chviličku mi dejte.
tak a můžeme pokračovat. Takhle ne, ale ovšem. Jsem ztratil svoje charge. Chargeovačky. Jo, určitě to funguje teda. A tady je zlej tenhle. A tady taky, ty jsou zlí. Tady musím pokrajit, protože tam sázejí Arcane a... O, ty vole. Prvně. Co se to dneska děje s tou hrou? To je nějaký update smrti, nebo co tady stalo? To mě taky neser. Vlastně ještě přitahujou, to jsou takový šmejdi. Ty vole. Ošitlo, to je moje smrt. Ale já neutuchám, já nikdy neustupuju. Prachta neustupuje. Prachta neustupuje, budem tady dlouho, ale... Je přitahujou neustále. Viděli jste to, hoši? Jsou dva žlutý už, to je úplně nemocný. To se mi teda snad ještě nestalo, že bych tady operoval na 2 m2, ty jo. Viděli jste tohleto někdy? No to už není jak z pohádky tohle, to je zabíjačka. To ještě se na tom tak dobře, protože jinak jsem prostě mrtev. Dej mi to, dej mi tady ty výdechy, tady mi dej. Co to bylo tohleto? Torment, já jsem udělal na 2 místech, jsem udělal 80% všího. To jsem ještě nezažil tohle, takovýhle mumraj. No další lepky, nevím, že jsem sebral všechny lepky, asi jo, už mám 3/4. To má šíleně života, šílený útok. No, ty jste mi tady chyběli.
No tak lagy ne. Hoši, lagy ne. Já už tady nevím, jestli on boje na naší straně nebo na jejich. Jen si posílej poisonovu na sebe, to víš, že jo. Děláš dobře. Děláš to výborně. Pojďte, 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 pojďte. Pojďte slepičky. Ojo, tady je neskušenej, on neví. Neví, s kým bojuje. To je bída tohle. A teď vlastně poprvé pojedeme o ten legendární gem. My náš žádný ještě nemáme, že ne? O, tak to bude dobrý, tak to si dáme ještě rychtíček. Ale tentokrát na čas. Tady možná, kdybych to zvýšil, že bych asi plakal, protože to jsem dostal šílenou sen. Vždycky tyhle ty rifty jsou těžší, to s tím počítejte. Rift and roll. 35. level. A co je to tam mám? Já tam nějakou legendárku, že jo? Ty jo, jaký srp. Exkluzivní. S odrhovačkou. Počkej, jako přitáhnout si nepřátelé, rozumím tomu dobře. Nevím, jestli chci si úplně přitahovat nepřátele. A ty koudálny moc nepotřebuju přímě vlastně v tuhle dobu, protože tam mám něco, co se mi dobíjí samo. Když o tom tak přemýšlím, tak já to nepotřebuju koudálny vůbec. To znamená, i tu pasivku si můžu vypnout. No já tohle prodám všechno asi. A tady tomu klenotníkovi to dám. Bych si dělal lepší krystaly, ale zatím to funguje, tak to zatím nechám. Že by nastala doba, kdy můžu tady to všechno mazat a budu v pohodě. Co já tady vlastně mám, co bych třeba mohl použít? Dashing Strike nemám. No to je pěkný kombo, no. Když zabiju k démona, získám náhodný shrine efekt a shrine efekty trvají 10 minut. To vůbec nezní špatně, no. Co je tohle, co tady mám? Nechci. A taky nechci. Taky nechci. Z tohohle si udělám materiály a tohle si teda nechám ještě. No. To je brnění. A uklidím si toto. Bych možná měl nějaký luxusní, lepší. Teď jsem tam dal lepší recept. Jako by se nám táhle rozjasnilo. Škoda, že ten Vlado Portos už nedělá videa, to je taková škoda. Teď to 7 days to by mu tak sedělo. Co na to říkáte? Znáte Vlado Portose? Doporučuju na YouTube, výborný kanál, slovenský YouTuber. Hrál hodně 7 days to die.
Survival je hodně hrál. Možná se to taky někdy podívám zase. Příjemný projev. Tak já nevím, no. Tak jdeme na ten časově omezený. Aby jsme měli snad zvládnout, uvidíme, no. Ale jak to začít, tyjo? Torment jedničku si netroufám úplně, na poprvé. Tady to je asi jasný, že jo. Tady získáte klíč, který použijete v Greater Riftu. V tom Greater Riftu dostanete legendární gem. Má přídavek do rodiny, tak určitě gratulace. Jestli na ní seš napojený třeba nějak. My jsme dokonce jednou hráli spolu s Lexou a s Ladoportosem. Jsem ho trochu ukecal, protože jsem to považil za, řekněme, čest si s ním zahrát. Příjemný člověk, jo. A tady si můžete zaplatit za šílený prachy, kolik tady? 400 tisíc, že dostanete čtvrtý bonus do toho gemu, jo. Můžete si ho vylepšit, ale pozor, jo, to vylepšení, já myslím, že na Masteru budu mít tak 60%, já dám Torment jedničku, když tak umřu, no. Tohle si nedám. Máte 3 a tady budete mít 4. 3+1. Já to nekupu, protože to je drahý strašně. Já jsem na Gacka koukal, ale mě to mě moc nevyhovuje, já nevím. On jim popisuje, co dělá, a to je takový, ne to no. Občas vtípeček, 2, 3 za video a víš co to mě nějak, ne to. Žádný povídání okolo moc, to mě moc nebaví. Ale není špatný, jako je to takový jeden z těch slušných youtuberů, to je fajn. Takže já vezmu tohle a jedu. Maximálně, a možná umřu, no. Tady se to těžko odhaduje. No, zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá lehčejší než... Zatím to vypadá lehčejší, než to jsme hráli my. A to by taky měla být Torment jednička snad. Tak vidíte vpravo pochopitelně nahoře ta lebka dole, ty hodiny přesýpací. Jo, a musíte být rychlejší než ten čas. Je na to 15 minut. Za 15 minut prostě musíte dokosit. Ajej. Oblíbený, je. Dobrý, hele, v pohodě. Torment jednička, úplně s přehledem. Máme tady šrajnu a bráchu tím pádem. Úplně, možná, nehráli jsme už minulý Rift? Možná jsme už hráli, ne, tady ten na časovku, nebo ne? Možná ne. Ber to tam, hele, tohohle, žluťáka, tady. Tady ho, zab ho. No. Tady jsem si nenápadně všiml, že teda nic nepadá z těch nepřátel. To tak vypadá. Ten telefon začíná strašně štvát, jo. Kdo to vymyslel telefony? Taková kravina, furt vás někdo otravuje. No ještě tohleto, tak to je vraždící naprosto. To bude hodně rychlý.
Já nemám bráchu vlastně teďka, takže opatrně. Se jako rozjel pěkně, ale... Tady to občas se odhrnete a prostě to neuděláte, no. Taky se mi to stalo. Jednou se měli smůlu, že jsem prostě nemohl natrefit na nějaký silnější nepřátele. Nevím, jestli ho rozbitej spam, nebo já nevím. Taky se to svede na hru, že jo, to je ideální. To přestává být jako ale zábavný, jo. No, tak si mě tady zastav na chvilku, já tě tady poštěklim, tak. Jo, teď teda mi přijde, že teda těch legendárních bosíčků je tam docela dost. Těch minibosů. A Poisonova není špatná obec, tyjo, to jako takovej základ určitě doporučuju. A ona si padá docela. Já jí měl v každý sezóně. To je pěkný tohle, to je pěkný. Ano, ano, správně, over. A zvýšíme Torment příští stream. Bude dvoječka, tam už se na tom bude dát stavět. Pojď. My jsme to možná mohli dotlačit k bossovi, ten toho by zabil jedna dvě. Nemusel bych se o něj moc starat. A tohle jsme vlastně dělat nemohli, protože nemám ten gen vlastně legendární. No pojď, tady ho dotluč. 3, 2, 1, 3, 2, 1, tak. No, Legacy of Dream bude ten gen. Tak jo, no. A co, je tam docela materiálu, no, tak dobrá, no. Amulet, zelený. Tady si ukážem to povyšování, je to jednoduchý. Jako facka. Tady je Urši. Jo, máme už jeden, hele, máme už jeden, takže jsme tady museli bej. Ban of Powerful přidá 20% poškození, Elite Pack. To mám možná tady ne, já už to mám tady, Ježíš Maria. A co ten další, ten je taky do prstenu nebo do amuletu. Jestliže nemáš setový bonus použitý v každé legendárním itemu, můžeš použít zvýšení tvého damage o 3,75 a redukovat redukce tvého damage o 2. To si ještě asi musím přeložit, to mi zní trošku nějak podezřel. Ale já tohle ještě můžu zvýšit, když už to tam mám. Hezky se mi ty rifty budou hrát, když dostanu zvýšené poškození potom. Víte, 70%, no to nevyjde moc. Tak, aspoň jednou. A dvakrát aspoň, pojď. O, dobrý. Achievement, o. Myslím si, že to je i v sezóně. Netočí, já vím, Portos byl skvělej, no. Takhle, ten Gasek vlastně je dobrý v tom, to je potřeba říct, že moje nejsledovanější video bylo video ze Skyrimu, kde jsem dával mody do hry, nebo jak se dávají mody do hry. Je to informativní, nudné video, není tam nic vtipného a je bylo nejsledovanější. Tenkrát mělo asi 10 nebo 15 tisíc zhlédnutí. To je důležitý, to jako ten Gacek dělá dobrou práci, ale zase tam stříhá a neříká, hele, teď jsem tady 3 hodiny farmil, to je důležitý pro diváka. Jo? Teď jsem tady 3 hodiny farmil a ale vystřih jsem to. Jo, to potřebujete vědět.
jako divák, který si to chce třeba koupit tu hru. Takhle je to potřeba taky pojmout. Mimochodem ten Zoubot jsem zkoušel, ale to ovládání prostě není nic pro mě. Nemluvím o těch malých písmenkách, mě bolela hlava po 10-20 minutách. Vůbec nevěděl, kde jsem. Souboj v pohodě, to mi nedělalo problémy. Zvlášť, jsem našel potom lékárnu. Ale to ovládání kolem, to je teda příšernost. 5 minut, no jo, 36. level, ty mi děláš věc, já tam nic nemám, že? Jo, já tady mám tohle. Jinak od mě není nic moc, no, a nepadaly dřív v tom riftu placeným věci? Nebo se mi to zdálo jenom? Oh! Redukce poškození, jestli je sweeping minty aktivní. Každá sekunda, to máme tohleto, že jo? Jo, sweeping wind, každá sekunda sweeping windu spawn. And decoy. Se vysměje blízkým nepřátelům a explodují 1000 poškození zbraně. Za každý stakovaný sweeping wind. A Lashing Tail, Lashing Tail Kick, Temper Thrash and Wave of Light mají jejich poškození je zvýšeno o 1500% za každý stack. To znamená 4,5 a v sadě se tam bude nějaká věc, která zvyšuje stakování týhletý srandičky třeba na 5. Já vám ukážu ještě toho Necromancera schválně, jo. Teď tohleto už skončím dneska. Tuhle postavu. Já ještě chci udělat ten Games of War a ukážu vám ještě, jak mi tam jede, jak mi jede ten... Tohle nechci. Jak mi jede ten Necromancer po sezóní, jo. Já teda se přiznám, že jsem nikdy pořádně postavu po sezóně nehrál. Já vždycky hraju sezónu do té 4, no. To víte. A tohle se mi líbí, ukáž, to je divočák, ale to je divoch. Dneska žádná zbraň, nic exkluzivního, ale teda, vlastně, no, použili jsme ten, tu část toho setu z minula. Ale pěkný, no, pěkně to funguje. Sakra, abych ještě hrál, ale mám povinnosti, bohužel, ten telefonát, jak jsem měl, tak potřebuju to vyřídit. Takže počkejte, takže, leave the game. Jo, já vím, doktore, jsem, ale mně se to nějak zdálo, tak jsem si to nějak nevšiml, no. Ten Zoboid mě zklamal, no, je to early ještě, no, takže mi to třeba vylepší, nebo to vyšší, nebo já nevím. No, já to nemám hlavně čas, já nevím, proč furt si něco chci kupovat, když na to stejně nemám čas. Já jsem ho teďka hrál, Necromance, říkám, čím byl tak silnej, to... Ještě jsem si tam teďka pořídil minule takovýhle brnění pěkný. Netrouf jsem si jít dál, na větší než 9, ale... co se děje? Jo, start game. V minulé nebo předminulé sezóně, jako brnění pro tohohle toho Necromancera, tak se používaly dva skilly a to je tady v tom brnění, teda, který je teda krásný, úžasný. Jo. Tak to byl Bone Armor. Jo. Počkej, jenom Bone Armor? Jenom Bone Armoru? Jo, Bone Armor. A já mám ještě tohleto zvýšený. Já mám totiž Death Note, mám tam několik povýšení na to. Myslím si, že... Jo, tady mám Death Note a uděluje 400% poškození. A ve zbraní mám dalších 390, jo. Tady ten Bone Armor funguje tak, že se vám nabije mrtvými nepřáteli. A tady mám právě zvýšení Bone Armoru opět někde. Jo, Armor opět. A mám tady krásnou riftovou věc, že Shriny a Pylons vždycky spavnou enemy šampiony. To jsou tyhle ty žlutí. Takže já vlastně si nabíjím už jenom tím, že otevřu ten pylon, tak už mám další nepřátele zase, ale já nesmím umřít, no. Mám teda zkusit třeba, mám tam 9, zkusit třeba level 43, to tam jsem ještě nebyl.
Takže já hned umřu, že jo? Vidíte se, jak mě hned zabíjej. Ale jakmile se takhle nabiju, tak už je to špatný. A teď už jsem nesmrtelný v podstatě. Jestli to teda bude fungovat dál. Nebude asi. Ale to už asi fungovat nebude. Takhle to hezky funguje, no. Když to funguje, tak je to paráda. A takhle by ta postava měla vypadat, ne? Ten malý chudák, jak se tam třese. A... neví, čí je. Vidíte, že ten Bon Armor se mi pomaličku ubírá, ale strašně pomalu. A já tady asi umírám teď zrovna, no. Já nemám totiž žádnou manu. Dejte mi nějakou manu! Co on tam vůbec má? Esenci pochopitelně, jak jinak. Takže takhle by to mělo... To je skoro desítka torment, no ale furt je to málo, že jo, 16 je max. No to se mi na tom ďáblu strašně líbí. Jak si tam vymazlíte z toho chudáčka takovýhleho ranaře. To je v podstatě tady s tou zbrojí a s tou lejbou nezranitelné, jo. Téměř. A tady to není teda hardcore, jo. Tohle to je normální. Hardcore hraju poprvé opravdu. Čestně přísahám. Divím se, že ještě žiju. Si ten rift dalším dovolením dodělám. Nazdar Safiroxy. Měl jsem asi docela i štěstí, že mi spadlo tady ta Death Nova, protože jinak bych asi byl docela i marnej, no. Bez toho, ale ono i tohle to ubírá, kdybych tady chvilku pobíhal bez toho, tak ten Bon taky ubírá dost. Minulou sezonu jsem měl desítku za Crusader, jo, tak dá se, no. A je to hezký, já nevím, jestli tu už spadly tady nějaký Asian věci. Já se schválně podívám do inventáře. To jsou věci, které jsou lepší než tyhle ty legendary, že jo. To zná Asian a Primal Asian. A to já jsem ještě úplně nezačal chytat takové věci, ale těším se na to. Já doufám, že to dopadne třeba nějak, no. Je to Kostia. Je to Kosič a Kostia zároveň.
No, a tady to trošku napadalo, no jo. Ale je to jiný kafe. Je teda bohužel posazují načte padat ty gemy znova. Po druhý. A vlastně pojď říkat bohužel? Teď mám na sobě tyhle ty tři, mám tady Monster Kills garantuje 2000 experience. Jo, a vyžaduje jenom jednu, o jednu věc méně vyžaduje ten set, a to má myslím i prsten. To znamená, že bych dvě věci, já jich dokonce ani nemám šest, myslím, jeden, dva. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, ještě bych jeden mohl sundat. Pak mám tohleto. Ale to mě úplně tak nic nedělá a trny mám, takže když mě někdo sekne, tak ho seknu taky. A schválně se ještě podíváme na ty legendárky, jsem docela zvědavý. Hleďte, já nevím co zítra streamu, takže možná nám zase Diablo, no, prostě to ještě potáhnu. Zítra. Takže zítra přijďte večer. Může se něco změnit, jo, neříkám, že to je 100%, ale... Hlavně choďte vůbec na to Diablo, jinak to zase nebudu streamovat, jo, já si to můžu hrát za kamerou, že nemusím to streamovat, když o to nebudete mít zájem. Tohle to mě to určitě nechci, že jo, tam mám tu dead novu. No, tady to zvyšuje poison skilly celkově, tohle to víme co je, to už jsme viděli, to zase zvyšuje cold skilly. A bylo tady co, to je nějaký sbírání zlata. Tohle to jsem měl předtím tam, tohle change the hit the pool, tower, tak tady slovo zpomalování, tohle to je o ničem. Tak, a tady to tady ještě bylo. Tohle to souvisí s bond spiky, což je jedna z těch dovedností, ale no nic, nic co by mě zajímalo. Pěkný kousek, no. Líbí se mi. Tohle ten nekromance se mi líbil. Minule jsem hrál nekromance a to mi moc se mi nevedlo, ale tohle se mi líbil, no. Ten je pěkný. Tak ale ještě se půjdeme podívat, kdo chcete do Games of War a jak říkám, gilda je ještě volná, klidně tam můžu přijmout další členy. Potřebujeme jsme ještě 8 divočáků, co to tam trošku zaplněj. Tak já se za chviličku ozvu, nebo já si vyřídím ten telefon a ozvu se za 10 minut, dejme tomu, 10-15 minut max, jo? Já nevím, jestli já jsem vám poslal tam, ten je dobrý ten stream, já se mi líbil, ok, pohodář. A ještě tak potom, tak zatím jo, tak 10-15 minut, budu rád, když se ukážete znova. Dneska možná zkusím narvat do svého hrdiny v Games of War medaile a investovat 10 000 soulů. No, nečekejte, to si věříte, co potřebujete, běžte klidně někam jinam, já nevím, kdo tam streamuje. Nebo já si kam pošlu, tady nemusíte čekat. Když tak se vrátíte nebo tam zůstanete, já sice vás diváky potřebuji, mám vás rád, ale abyste tady čekali 10-15 minut, to můžu se, taky se nemusím vrátit, že jo. Přijďte, já vás někam pošlu, no, nemá. Tak nebude hrát to Diablo znova, tam ten divočák. Počkejte, já vás tam bych tak pošlu. No, tak nevím jak, ale. Ach jo. Zítra se stavte, jestli vás to bavilo, tak se stavte zítra. A zase děkuju, máme nejvíc diváků z český scény. No jich moc nehraje teda na český scéně, bohužel jenom 3. Já už nevím, jak se jmenoval. Diablo je zpět, 2 diváci, tak to tam pošlem. Já nevím, co je to zač, ale...
Tak za, jestli chcete, tak za 15 minut Games of War dáme nějaký zápasy, nějaký soubojíčky, podíváme se na nové karty. Mám tam hezkou kartu, která je takový Skull Control, chci na ní upozornit, je to fajn. Tak zatím, jo? Zatím.